Ahoj, ahoj, já jsem Iáček 352 a vítám vás u nové hry, na kterou budu teď natáčet a je to, možná jak jste nikdo poznal, tak je to Need for Speed Pro Street. Mám tu volant Logitech Racing Well a my začneme prostě s novou kariérou. Tak, tuta kariéra. Takže já vám to pustím. From all over America, because this is Battle Machine's only racer search all year, yo! Whoever wins today earns the right to step up to the big time Battle Machine races. If street racing's your thing, Battle Machine is where you prove you can run with the best. Hey, who knows? One of these drivers could be the next street king, you know what I'm saying? Alright, it's time to go, people! Come on! The finals will be starting in just a little bit. But first, check it out. You've seen them in the DVDs, you've seen the magazine covers, and seriously, all the racers would kill for his crown. Rio Watanabe, people, the showdown king. Thank you so much for coming out today. Everyone here at Battle Machine is super psyched you could be here. Yeah, you know, I ran a lot of street races too, until I went something like this. Yeah, it was my ticket to the big time. Still, it's nice to get back to such small races. Well, it may not be huge, but we've got the big right. Oh yeah, check it out. There's Ryan Cooper in that green S13. He's been on fire today. That dude's definitely a Battle Machine prospect. No, I don't know about this Cooper guy. He never would have cut it back in the day. They must have really lowered the standards this year. I'm not gonna stick up for Cooper. His driving's gotta do all the talking. Okay, okay. These dudes are looking ready. Everyone's competing for the win. Cause this is the big one. The winner of this race gets an invite to the big time Battle Machine races. So come on, Chicago. Shut down. Make some noise. Vlastně tak o co tady jde v těch prostřed, tak všechny vlastně ostatní Need for Speedy byly počívaly v tom, že jste jezdili po městě, některý už byly i poldové, takže vás honili i poldové a tak. Tady už je to prostě, že jezdíte na dráze, na závodní, takže tady se nemusíte bát poldů. Ten, kdo to tak nějak jako trochu nepochopil, tak ten, co tam... jak tam dělal ty smyky a potom tak jako postupoval, je takový jako hlavní rival tady, ale po mě tady bude potom poslední. No tak, já teda nevím, jak mi bude mluvení a řízení, to jsem samozřejmě ještě nikdy nedělal, vždycky jsem jenom řídil. Tak, grafiku já vždycky, když ne
natáčení, tak mám naplno. A když natáčím, tak jsem... A měl jsem jít jenom naplno, tak jsem měl tak 25 FPS. A což by bylo trošku málo, občas by to byla asi nějaká složitější akce, aby to třeba se vysekalo. Tak jsem to prostě trošku snížil. No vlastně jediný, co jsem snížil, jsou detaily auta a to na střední. To samozřejmě snížil jsem ty zvuky. Hudba tu nehraje vůbec, velkým právům. No a to uvidíme až ve videu, jestli třeba budu se dát ještě níž. Nebo víš, hlasy to z motoru, si mě to nebude překřikovat. Takže to uvidím až po první díle, takže pokud mě to překřikuje, tak se omlouvám, pokud naopak ten motor nekýříte, tak se taky omlouvám. Zase chci, abyste ho trochu slyšeli, že jo. Vlastně já vám ukážu, jaký tady jsou teda možnosti pohledu, tak takhle, vlastně přilepený, a tohle, to prostě otočit zpětku, zpět, že jo. Takhle, vzdáleně, takhle, že nevidíte nic, kapoty, to je všechno. Jako já nemám rád ani, vlastně většinou, hodně když si dávám, tak si dávám ten, že tady jsem tak nějak, jak je to na té dráze, že jo, tak je to prostě takový, tak tomu myslím, takže používám ten. Jako kdyby tam byl nízký kapoty, ten, tam jakože nevidíte nic, tak ten, nepojám, proč si myslím. Nevím, kdo ho používá, si myslím, že nikdo. A ten z kapoty jako nemám rád. Tak jako kdyby tam byl třeba z volant, prostě že to vidím zevnitř, tak bych se ho třeba i možná dal. To bylo prostě reálný, ale když už to má být nereálný, že z té kapoty je to taky nereálný, tak fakt. Okay, the guy won, but he did not look pretty behind the wheel. It physically pained me to watch that guy drive, you know what I'm saying? I don't know how he made it. Well, thanks for helping us out, Rio. It's been real. Oh, folks, Cooper has crushed today. The dude just totally dominated. Oh, yeah, Cooper's coming up. I'm saying it. Dramatic. Come on, dude. Don't hate the player, hate the game. Cooper, you're going to Battle Machine, homie. You made it. Come on, you guys. Make some noise for him. Hello, Steph. I'm a No a vlastně, a já to chápu, no a tady to jsou prostě takhle oddíly závodů, no, co to bude potom odemykat, až na konec, aha, ona, my se na to nemůžeme podívat, tak nic, tak já vám to nemůžu ukázat, no a my se hnedka dáme do těch závodů, protože jako auto stejně nemáme, no, ani nemáme peníze, takže já se napiju, no, na to už se můžu nakliknout. A vlastně to tady je takový jako rozdělen do takových. Alright, welcome to Battle Machine. This is your first. Že to mě nezajímá. Prostě jsou to závodní dny, kde udělám část závodu. Vlastně získám moc v tom závodě, když to tady dovrším až do té korunky. Tak to prostě teď nevím, jestli vidíte myš, jak je nahoře ta korunka, tak když to docílem vlastně takovou čárou zelenou, tak jsem prostě tenhle závodní den vyhrál. U nás jste si asi všimli, že tady mám slovenštinu. Protože nemám to originál a čeština mi sem nešla rád. Takže jsme to veština. Takže tady to jsou pretekářské dny, ale asi to mají být jako závodní dny. No a vlastně tady jsou takhle, zrovna v tomhle závodním dnu jsou takhle 4 závody. Tady vlastně v tomhle tyhle závody zrovna půjčují auta, to teda Volkswagen Golf. Je tady. OK. Grip races have a ton of different types, but generally, tady tomu říkají grip, prostě okruhy jsou vlastně grip. No a prostě se
Vyplatí se do toho cpát tuning a tak. Tak já se ještě napiju, že já mám nějaký sucho v krku. Tak jdeme na to. Jsme na tom s časem. Dobrý. Jdeme na to. Teď máme všechny stejný auta. Vlastně mám tady za play jako rozbíjení auta, takže když zabiju, třeba zabiju. Když tady nabourám, tak už se třeba se mi rozbije, to se to teda takovou fyziku tady udělat nemají. Ale jo, ukáže to dobře do stavu, že to bude dobré. A můžeme tady to i vypnout a obtížnost mám danou nejtěžší. Myslím, že FOSPEEDy jsou moje, už to je řeknu, asi nejoblíbenější hra. No, asi jo, protože prostě já už jsem od dětství. Neříkám, že jsem hrál všechny na FOSPEEDy, to ne. Já jsem jich super pár. Ale prostě je to moje nejoblíbenější hra a z těch všech prostě je asi nejoblíbenější FOSPEED Underground na dvojka. Je to nejlepší. Já když jsem vlastně slyšel o tomhle, tak bude mimo Prahu, teda mimo město, a to bude na dráze. Tak to jako řekl, že on to už jen byl na Air Force Speed, na podkuzí. Ale jako nakonec mi to hodně baví, protože vlastně nejsou to normální závody. To normální závody, jo, kdyby to bylo jako normální závody na okruhu, tak máte nějaký závodní auta, ale prostě tady máte okruh a jezdíte tady vlastně s autama z těch uličních závodů. A musíte se je tunit a to tunění se tady bude docela dost dobře. A je to jako fakt i dobrá fyzika, už tady jakoby i funguje aerodynamika, jo, když fakt na to nadáte body kit, to je nejlepší. A spoiler a všechno takový, tak už je to i na tom, že tady je i ta fyzika prostě. Jako vedem, i když mám krále, no teď na začátku budeme takhle hodně vést, je to vždycky nudnější. Ale tak ono potom, my už budeme mít co dělat, už budeme třeba držet i druhý. Vyčítání. Rekord trati přelobe. Jo, vidíte, teď už tady naběhlo kousek toho zeleného. Ono to je lehký za ten jeden závod. My to vlastně musíme dovršit, aby jsme se postup, aby se nám se otevřeli další ty. Prostě další. No tak si dáme dál. Tohle je na čas, jo. Ne, to je gry, boj o čas. Já už nevím, můžem to dělat. Jo, to bylo na čas. Jo. Tady vidíte, protože startujeme podál od sebe, tady jde prostě jde o to, aby jsme dali co nejrychlejší čas kolo. Takže jako nemůžeme být první, no a to se teda hodně většinou povede i jako být první. Takže předjedu všechny, předjedu všechny ze začátku. Jo, asi jste všimli, že tady mám také danou pomocnou žáru. Jako pokud vám tam vadilo, napište, a jakoby, já to samozřejmě nevím bez ní, že? Ale, já nevím, já jsem se tak nějak vytvořil tam. Ale, vlastně pomáhá držet správnou stopu. Styr, šlapky tam, prvnej. Tak už jsme podívali, jak ještě jsme kolama, no tak vedeme. Mám vlastně 57, no to bude na jedno šest. Máme dva, vlastně to vidíte pod tachometrem. To je to. Určitě tam běží. Máme.
a i tak ho můžeme dát, protože ještě jakoby sice, ale už máme nejrychlejší kolo. A dělím si, že tohle se nerozbilo. Jo, ono se to pak jakoby třeba otrhne, ale ono se tak padne kapota a všechno. Už fakt koliká dojete s vrakem, ale... Teda opravdu se musí opravovat, jo. Teda půjdám, co mám zapít. Nebo... Jo, můžete to auto i rozbít, takže nepojede a musíte se prostě zdát. Že u toho... A dobrý. Tak jsem brzdit. No, a my jedeme to v hodičce. Zdíváme. Dobrý, vyhráli jsme další. FPSka jsou krásný. Co tam jim čeká než u Minecraftu a tu Minecraft je kostičkovaný. Pardon. Tak, ještě kousek, ještě jeden závod a už to tady ovládne. No a pak jsou to taky dragy, že? No a tady máme už na výběr dvou aut, což je Cobalt SS a Honda Civic, kterou tady prostě z tohohle pohledu nemůžete vidět, ale prostě Honda Civic. Ale já vždycky výkonnější je ten Chevrolet. Drag tournaments are all about posting the fastest times. Tournaments consist of multiple runs. Tak, jsem to čet. No to je dragy, prostě tady musím řadit, že jo. Já teda řadící páku nemám, takže to mám nastavený na volantu. Tak, tady musím takhle vlastně rozřavit. Musím to mít v tom zeleným. No to jako není tak lehký, no. Co to ještě hejbe, tak. Choď! Tak. V tom zeleným musím řadit a už dávám na to. Ještě na to udělat nejlepší. Dobrý. 13.29. A tady nejde porazit jenom toho jednoho, ten, s kým jsme teďko nejeli, tak měl zlej start. Ten vyrazil dřív. Ale jde o to porazit tady vlastně všechny, co tady jsou. Tam tomu jednomu explodoval motor. Jo, tak vidíte, jo, ten druhý má 15.09. No, jak blikají čísla. No, tak jdeme dál. Jsou vždycky tři závody. Když máte třikrát šanci vyhrát. A potom vlastně jsou taky ještě podobný, vlastně buď tady jsou jako ještě takhle. Tohle a pak jsou ještě druhý druh, tyhle. S tím řazením, protože zvaráte přední kolo, ale na to musíte mít. Většinou je na to nejlepší nějaký starý americký auto, že s tím bude na to kolo. A na tohle bychom si potom někdy v časem pořídili Shelbynu GT500. Nebo, to se mi minule povedlo, vytunit až, když měla asi nějakých 502 koní. Teda ne, že jela 502 km hodině. Ne, 502 koní, no, já nevím, kolik měla koní, ale jela 502 km hodině. Což bylo jako... A nezvedla se, že to šel by ne, já se nezvedla. Tak a ještě jeden závod. Ještě rozpálíme. Ale že... Takže mi poraďte, pokud něco dělám blbě, tak mi poraďte. Já rád, že jo. Vlastně někdo mě to poradil, že jo, že chci zjistit sám. Takže mi poraďte třeba, jestli řadím blbě, nebo jestli mám dusí dávat, já nevím, na dvojku. Já mám si dávám dusí na trojku. Takže poraďte. Pádně. Čímkoliv nemusíte být ani s tímhle závodama. No takže jsme vyhráli s tím prvním časem, jsme to pak už nemuseli ani jezdit. No, dostali jsme vlastně body a peníze. Vlastně dokončíme tenhle závodní den, pretty crazy day. No a půjdeme... ...skoupit nějaký auto. Tak, teď jsme ovládli den a teď si tady můžeme z těch pěti vybrat nějakou cedulku, vždycky pod tím něco je. Takže bychom mohli jít do první hnedka.
Otevíral si značku oprav. No, takže dostali jsme kus značku, že když nabouráme, tak to můžeme opravit vlastně zadarmo. No, koupíme si každopádně toho Chevroleta, protože Hondu, když se podíváte, tak výkon má menší, trakci má menší, akorát aerodynamiku má větší, no. O hodně, ale já si koupím tohle. Ono to časem si na ty dráky pořídíme lepší auto. Toho Nissana jsme vlastně taky dostali, ten už je vlastně taky nás, tím čím jsme jeli ten první závod. A já se podívám. No, dáme si ještě jeden pretekářský den. Ale nevím, co třeba doděláme prostě. A já bych mohl, potom udělám asi video, aby jsme si prohlídli auta. Že to bude tak na 10 minut, takže udělám potom jenom video, bude to třeba v úterý, jo. Prostě nějaký náhodný video. Nebude to místo nějakýho. Takže, auto. Si asi ještě. When you build your car, you can't just put together an all-around performance. Ah, jasný, tak. A máme 20 000. To by bylo na auto. No, když tohle potom prodáme, tak jo. Takže jdeme do autosalonu. A jako já tady tak jako rychle projedu, ale samozřejmě potom si je prohlídneme v tom videu nějak. Takže, ty co jsou zamčení, si koupit nemůžem. Takže co bychom si koupili, tak na ten okruh, že jo. Starou Ameriku nechci, že až tam budou počkat, chvilku tam nějaký budou. No, to je, tohle nechci, že jo, to, jako si to máme a tak. No, tohle já nechci, starou Ameriku, tohle nemůžu. Jako někdy si chci koupit třeba, jakože bychom měli nějaký auto, nějaký jako starý, na nějaký závody, nevím, na nějaký, na něco. Ono teda budeme muset mít kvůli to pak na to zvedání předního kola. Jo, tuto si potom koupíme, to aby jsme jezdili 500 km hodině. Tak šup, to se nám budeme, co pobudeme si už moc koupit. Tohle nechci, to je hrozný auto, nebo aspoň tak na to vypadá. Hondu taky nechci. Lamborghini nechci, kdyby šlo. Mazdičku, RX 7, nesmůžu. Osmičku můžu. Můžem RX 8, což na začátek není vůbec špatný auto. Ještě se podíváme, jenom jaký to mělo číslo, asi nějakých 32. A nebo Mitsubishi Eclipse. To taky není špatný auto, jako to je už taky starší auto. Ale taky by nebylo špatný. Dál. Nissan Silvia, což taky není špatný auto. A to má asi víc koní, dělej, přehoď se. No, 250, jestli to jsou teda koně. To nemůžem. Toho nechci. Pagán, to je tady vlastně nejrychlejší auto, a taky nejdražší. Nechci. Pontiac GTO. Tady ještě něco, co můžu. No, Subaru. Jako jo. Subaru by šlo, ale to má na 4x4 a to bychom si spíš nechali na něco jiného. Já to vidím asi buď na to Eclipse a nebo Nissan Silviu. Jsou to sice starší auta, to jo. Ale tak jako ten začátek, víte co. Tak Silvia má 250, 0 na 107,3. Jako tak to má zase rychlejší zrychlení a maximální rychlost. Jelej, 225, 235. Já bych asi koupil tu Nissan Silviu. Já jsem to teda nikdy tohle auto neměl. Takže já nevím, jak řídí, ale tak jako je to starší auto, co je to vím teda. Už nějakou tu dobu je. A tak já si myslím, že na začátek by to šlo. Jako já vím, že teďko někdo říká kup Mazdu, kup Mitsubishi. A tak jo, pokud se někdo ptá, tak tohle je to Mitsubishi, co měl, bylo ve filmu, rychle a
zbie tie jedničce, takový to zelený, tak to je ono. Takým tam filmu zběsile a rychle. Tak, takhle to můžu asi říct. No ale koupíme si toho Nissana Silvio. Aha, tak nekoupíme. On stojí 30 tisíc. A no tak tu si Silvio nekoupíme. Stojí 30 tisíc a máme jenom 20. No, tak to buď Eclipse. Teda, no, Eclipse. No, pokusu, jo, protože Mazdu jsem nějak nechce, tu jsem měl minule. Právě mý minulý hře. Tak si dáme Eclipse. Tady se vlastně vybereme, na co chceme, protože když si koupíme auto, tak ho můžeme mít jenom na jednu věc. Jo. Takže když si koupíme toho Eclipse, tak ho nemůžeme dát na drágy. Takže my si toho dáme na okruhy. Tak. Tohle auto prodáme. Ono ty auto, které takhle získáme, tak ty bohužel nemůžeme vylepšovat, jo. Takže proto my tohle co nejrychlejš prodáme. Tuto co nejrychlejš prodáme. Protože ho nemůžeme vylepšit. Jo. Tak. A tak já myslím, že bychom se asi dneska už nedali závod, ale ještě bychom si to tak trošku vytunili, no ono to taky vychází jenom 25 minut. Takže já dávám, ne, tady jakoby tady můžete, že vám to doporučí tuning, prostě dáte a máte to vytuněný podle možností, jak tady máte peníze, ale já dávám vlastní vylepšení, ne. Takže dáme si motor. Tady máme peníze teda. 13 tisíc, aha. Že to bychom třeba koupili spíš takhle nějaký dvě věci, takže koupíme. Tohle nám zvýší výkon o 7. Kodu si koupit můžeme, ale to bych asi třeba ještě nedělal. Tak já bych koupil závěs kvůli... No, tak jsme si koupili tohle, to nám zlepší ovládání. No a asi už si nekoupíme nic. Na pneumatiky, nejsou nějaký levný. Ne, nejsou. A jediný teda, co můžeme ještě vylepšit, je bodykit. Vlastně ono je tam také ten základní, anebo se můžeme koupit, jo, prostě třeba tuto, jo, to zlepší o 227, jo. To pak, je to fakt pak znát, jako jo. Ale už je tady vlastně jeden koupený, ale ten právě stejně jako máme, ale my už si ho můžeme vlastně vylepšit, jo, takže to se mi tady strašně líbí. Já si vlastně zapnu takhle. No, prostě a už mi to tady říká, jo, jakou má maximální rychlost, že tady se zvětšuje přitlak a hejbu vlastně tam s tím, no. Tak, zóna 2. Jo, od většinou tady funguje, to prostě jde naplno a ono, tak většinou vyjde, že to je nejrychlejší. Sice to vypadá, tohle třeba vypadá divně, jo, takže to já trošku zasunu. Zóna 3, tohle zvětšuje a dává světla pryč. Oh, světla jdou pryč. No, takhle tam necháme půlku, to víš, jo. Tak, ještě tu jedna. Jo, to je nějaká díra. Tak. Takže přední nárazník, zadní, tam už je to jedno, tady už nic nezvedá. Ale já to dám dolů, aby to s tím předním sedělo. Aj. Tak, a ještě na boky. Což vám se zdá, že to dávám všechno naplno, ale tak jako, když to vepředu mám daný naplno, tak ona vlastně je to hodně dole a kdybych to tady nechal nahoře, tak to vypadá divně. Tak. Ono za tisícovku, možná spoiler? Ne, nepůjde to na tisícovku. Nepůjde na tisícovku, to je škoda. Koncovku vyfuku nemůžu, protože nemáme bodyky, tak máme jenom tu ten. Tak kapota. No, jedině tu karbonovou nechci. Karbon nemám moc rád, jedině tak. Většinou třeba spoiler, jo, ten si třeba karbonový občas dám. No a tak nějak to bylo asi všechno. Vylízovat náběh. No ale já bych se teda s váma pro tento první díl ze hry Pro Street rozloučil. Pokud chcete, aby dál natáčel, což teda já budu ještě zatím, jo. Jedině, že by se to hodně nelíbilo. Ale pokud chcete, aby natáčel, ohodnoťte lajkem. Pokud se vám to líbilo, ohodnoťte lajkem. Pokud chcete, dejte odběr, budu moc rád. A já se na vás těším u dalšího dílu, takže čau.